Hello, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna a nadšeně vás vítám na dalším videu. Ale dnes tu nejsem za nadšeného učitele Broňu, ale za drsného učitele Broňu. Protože dneska nás, milé děti, čeká diktát. A pokud jste diktát nesnášeli nebo nesnášíte doteď, tak jako jsem ho vždycky nesnášel já, tak se nalekejte. Tenhle diktát má za úkol vás vyděsit nebo vám vrátit nějaká traumata ze školy, která já stále cítím, ale podívat se na slova, ve kterých z mé zkušenosti a i pokročilí studenti angličtiny velmi často chybují. A tím, že si je zkusíte napsat tak a pak se podíváte na správnou odpověď, tak vlastně zjistíte, jestli tenhle problém máte i vy a můžete ho tak opravit, anebo jestli, jak doufám, se vás to netýká. A já sám musím přiznat, že když jsem si to chystal, ten diktát, tak i já sám jsem v něm udělal několik chyb, takže i když budete mít řekněme 4 chyby a méně, tak budete výrazně lepší než Broňa učitel angličtiny. Tak pojďte se podívat na to, jestli mě dokážete porazit v diktátu. A jak budeme postupovat? Velmi jednoduše. Poprosil bych vás, abyste si vzali tušku a papír. Já budu diktovat 10 vět. Vy je zapíšete a na konci já vám ukážu výsledky. Vy si stopnete tu obrazovku z výsledky, zkontrolujete si to, případně to dám i dolů ke stažení ten diktát a uvidíme, jak jste dopadli. Připravení? Tak pojďme na to. Your amateur approach is not acceptable. Your amateur approach is not acceptable. Ještě jednou, milé děti, věta číslo 1. Your amateur approach is not acceptable. Tedy váš amatérský přístup není akceptovatelný. Number 2. I committed a crime at the cemetery. I committed a crime at the cemetery. Ještě jednou, spáchal jsem zločin na hřbitově. Number 2. I committed a crime at the cemetery. A věta číslo 3. I'm not embarrassed by your discipline. I am not embarrassed by your discipline. Tedy nejsem zahamben tvojí disciplínou. I'm not embarrassed by your discipline. Number 4. Stealing jewelry is not humorous. Stealing jewelry is not humorous. Tedy kradení šperků není vtipné. Tak ještě jednou. Stealing jewelry is not humorous. And number 5. Yesterday I misspelled the word medieval. Yesterday I misspelled the word medieval. Yesterday I misspelled the word medieval. Tedy včera jsem špatně vyspeloval slovo středověk. Number 6. The personnel is only occasionally noticeable here. The personnel is only occasionally noticeable here. The personnel is only occasionally noticeable here. Tedy personál zde je sotva kdy viděn, nebo si ho všimnete. Lucky 7. I don't have enough fingers. So, sedmička. I received a questionnaire about my passions. I received a questionnaire about my passions. Ještě jednou, obdržel jsem dotazník ohledně mých vášní. I received a questionnaire about my passions. And number 8. I received a receipt in my last accommodation. Ještě jednou. I received a receipt in my last accommodation. Tedy dostal jsem účtenku v mém posledním ubytování. A předposlední, number 9. It sounds weird until you try it on your own. It sounds weird until you try it on your own. Tedy zní to divně, dokud si to sami neskusíte. It sounds weird until you try it on your own. And the last sentence, dear kids, number 10. I don't know whether you like the weather or not. I don't know whether you like the weather
Oh not. Česky tady nevím, jestli zdali máš rád to počasí nebo ne. Ještě jednou desítka. I don't know whether you like the weather or not. Tak, to byl diktát po dlouhé době. A teďka jen co dohovořím, tak vám tady sem hodím správné odpovědi, abyste si to mohli zkontrolovat a podívali jste se, jak jste dopadli. Ale předtím se rozloučím. Takže moc děkuju za pozornost. Jestli jste si zkusili diktát, tak mám radost. A jako vždy budu nadšený, když mi dáte vědět, jak jste dopadli. Docela mě to zajímalo. Jestli někdo z vás má, pět chyb nebo méně, tak jste fakt úžasný. Protože podle mě to bylo extra, extra těžký. Teda aspoň pro mě. A budu rád zase opět, když mi dáte like, dáte sdílení. A když o mých videích dáte vědět někomu, komu by mohli přijít užitečný. A hlavně nezapomeňte, stay awesome, dream big, and goodbye!